Za stromovou hradbou míhající se silueta Bezdězu a směr jízdy napoví cíl naší cesty, stejně jako městský znak. Parohaté doxy, respektive v pořadí už páté místo setkání zástupců měst a obcí s jelenem či parožím ve znaku. Po Semilech, Horním Jelení, Jedovnicích a Pražmu jsme ve městě zmiňovaném již v roce 1293, ve městě, kde otec vlasti Karel IV. Nechal v roce 1367 založit velký rybník, dnešní Máchovo jezero. Karel Hynek Mácha navštívil doxy poprvé v roce 1832, kdy přišel za svým přítelem ze studií Eduardem Hindlem. Není divu, že právě oba pánové vítali účastníky parohatého setkání. No, tady si chvilku orazíme, co vy na to? No výborně, ne, že bych se nenapil. No? Ale nenapil, příteli, vy stále myslíte na nějaké nízké požitky. No, vy se mi divíte, tak jsem právník, ne? No tak. Budoucí, já vím. Ale tak jsme od 3 hodiny raní na nohou, dvakrát jsme zmokli, spadnul jsem do potoka, šaty mám uválené, vypadám jak mandrák a mám i jeho potřeby, chci jíst, pít a odpočívat, víte? Příteli, však se dočkáte, tady kousek je hospoda, no. Tam si dáme dobré pivo, uzenku a myslím, že i svůj zrak potěšíme. No to by mě zajímalo, čím byste chtěl v hospodě potěšit zrak, možná tou uzenkou. Ale uzenkou... Boženkou, příteli. Aha. Ano, je tam lepá děva, tak když se na vás jenom podívá, tak se vám spodky sami srolují až k pasu. Ale takový poeta, tak nízké potřeby. Jaké pak nízké potřeby, příteli? Přece žena, to je poezie. No, ta ladnost chůze a vlahost rtů, že? Vy jste zkrátka nepoučitelný snílek. O, snílek, to ne, možná básnílek, ale realista. Hned poznám, kde mi pšenka nepokvete a ničeho víc už nežádám. Jdu dál, volný jako vítr. Aha, jako vítr. A co, Lory, na tu jste zapomněl? No vidíte, málem jo. Zrovna včera jsem si ji vzal do komůrky. Dost, tohle mě vůbec nezajímá, to nehodlám poslouchat. Romantická krajina v okolí dox, hruboké rokle, zříceniny hradů, poskytli největšímu z našich romantiků kulisu k epicko-lirické básni Máj. Romantikou poněkud posunutou v čase se nechali inspirovat i organizátoři letošního ročníku parohatých měst. Pod titulem Jeden den na táboře v mírném retro stylu přišly na řadu guláš, krupicová kaše, buřty, hry i písničky k táboráku. Banány, pere, černu, košulenku. Chceš něco? Co? Jdeme do toho. Maruška. Den druhý, náměstí v doxech, zdravice zúčastněných měst a obcí a vystoupení domácích i hostí. Dámy a pánové, chtěla bych tímto slavnostně zahájit setkání parohatých měst, zahájit farmářské trhy a také otevírání Máchova jezera. Včera parohatý mini parlament, který vždy zcela nedemokraticky rozhoduje o tom, kde se bude konat příští ročník parohatých měst, rozhodl takto. Připravte se na potlesk. Jaroměřice nad Rokytnou v roce 2014. Nechtěla, to je něco lepšího, už je
Dobrý den, takže já zdravím z Jaroměřic nad Rokytnou. Bohužel náš pan starosta se nemohl zúčastnit, takže já jsem jenom takový malý zástupce. Každopádně budeme se těšit za 2 roky k nám. Doufáme, že aspoň tak krásný program, jako máte tady, tak taky poskytneme. Všichni budou závidět, zatrudnějme trošičku moji milou písničku. Přijdeš ti k nám dneska večer, dám ti sladkou kutečku. Já vyřizuji pozdravy ze zakládajícího města Parohaté tradice a přeju všem paroháčům současným i budoucím, ať si dnešek užijí a mají jenom krásné zážitky. Osvědčený John Deere, tedy v překladu Honza Jelen v čele průvodu a dlouhý rozverný had směřující kam? No přece k Máchovu jezeru. Otvírání Máchova jezera je v Duxech tradicí, okořeněnou tentokrát i paroháči. Že otvíráme jako Máchovo jezero a dnešním ne, všichni se můžete koupit. Své koření bohatě přisypali do celodenního programu osvědčení harcovníci z Horního Jelení, Semil, Jaroměřic nad Rokytnou a pochopitelně jako vždy jedovničtí divadelníci s opět aktuálním autorským představením. Zahradník musí posekat do konce týdne trávník. Nemusíš křičet, miláčku, já slyším, víš? No to já vím, ale chci, aby nás slyšela i ta lůza řeznická. Máme sousedy, takové nýmandy, jenom nám závidí náš hotel, naše auta, úroveň. A tak? Na zahradníka jako máte, jo? A co takhle zaplatit nám za maso? Prosím vás, paní Hedvigu, uvědomte si, že je mrtvá sezóna. Hosté nejezdí a kdyby si sem tam nepronajala na noc pokoj tadyhle místní prostě slečena Miriam, že? No tak tady ten hotel můžeme zrovna zavřít. No, dýť jo. Zrovna včera jsem ji viděla. Šla k vám s nějakým chlapem. Byla tma. Nepoznala jsem ho, ale bylo mně jako jasný, co tam jdou dělat. No to je ale úroveň takhle hovořit o hostech. Hovořím o tom proto, dámo, že si slečna Miriam včera u vás jistě zaplatila pokoj, že? Nedělali to snad na chodbě. Že? Takže máte na maso peníze a můžete nám to zaplatit! Paní Masaško! Řeznice, ta slečna nás opravdu nevytrhne, protože za včerejší nájem nám totiž dluží. Tak. Mějte strpení, je krize, všichni děláme dluhy. Vždycky chváli zdravo, milí já zvyčku.
Odemkli jsme Máchovo jezero spolu se všemi parohači a bylo to úžasné. A ten nahoře nám dneska moc přál, takže věřím tomu, že nám bude přát celou sezónu a nejenom tady u nás v Dobce, ale i v každém parohatém městu. A taky, že bude přát každému srazu, který se bude konat i v dalších letech. Zdravím všechny paroháče a jsem ráda, že jste přijeli a těším se na další setkání. Parohatá města 2012 jsou minulostí. Tak tedy za 2 roky v Jaroměřicích nad Rokytnou.